Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer. Vítám vás na již tradičním plese města Votic. Jsem rád, že jste se sešli tak v hojném počtu. Věřím, že jste přišli dobře naladěni. Pokud tomu tak úplně není, tak náladu vám jistě zvedne dobré pití a především muzika od skupiny Horváth Band, která je tu dnes se zvláštním hostem Vlastou Horváthem. Důležité je, aby jsme se dobře bavili. Já věřím, že se dobře bavit budeme a že budeme odcházet s dobrou náladou v ranních hodinách. Hezký večer. Tímto tedy můžeme považovat dnešní ples za slavnostně otevřený. Strašně moc děkuju, ale my ještě pro vás máme takový malinký přídavek, takže já poprosím teďka tanečníky, aby mi pomohli tady s pomocí vás. Pojďte taky, tak, ať si to užijeme společně. Takže, jste připravení? Jak říkám, kdo bude vám ještě chtít, může se připojit, je to jednoduché. Takže, nakloníte se doleva, sem, pardon, tady já to dělám zrcadlově, zpátky, úkrok. Tak, super. Teď lesknutí, ho. Lesknu, ho. Lesknu, pak jdou paty. Jedna. Natáhnete ruku, povolíte se dolů a pak klasický jigsaw pohyb. Au, jo? A pak to vlastně zase pokračuje ramena. To je taková vstupka v půlce písničky, aby divák byl tam takový překvapení pro diváky. Takže zkusíme si to, nebudeme se zdržovat. Super! 5, 6, 7, 8, ramena, 2, 3, 4, 5, 6, pozor, ho, a lesknu, super, pata, rozepřední, super, plný lajkové, rozepřední, a ho, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, štěstí je krásná věc. Štěstí je tak krásná a přepichová věc.
už nikam nespěchám. Vím, jak se máš, když je zjednáš, váhat tě nenechám. Takže ještě jednou, Adamitos a Papis a jeho funk. Koukněte na YouTube. Kola. Věřím, že všichni mi budou držet palce a věřím tomu, že se nezahambím. Děkuju. My vám všem děkujeme, ale já předám slovo Petrovi, protože já si myslím, Petře, že tady Sebastian by mohl být dobrý přírůstek do tvý taneční školy, ne? do práce pospíchám. Já dneska nemusím nikam stávat, já buď doma, mě první pozávám. A mi napěla